Tak Star si přede mnou, nalevo Kuba, napravo Adam, tak hoši, tak co na to říkáte? Veselo, hody! Dneska, jak to vychází? Úžasně. Po včerejší sobotě? Výborné, zábava podařená, včera se nepilo. A dneska? Nebude? Dneska, jak bude? Dneska bude? Se oslaví. A co? Hoši, a to počasí, co? To je paráda, co? Výborné, vymodlené, v spovědi jsme byli. Koho tady máte za faráda, když tak vykládáš? Jak se jmenuje? Pana otca Bedřicha. A je dobrý, že? Nejsilnější farář pod celým činným nebem. Hoši, tak už vás nebudu zpovídat, protože dajte si nahoru. Svatovorice Mistrín. 2019. Hoši, tady jde. Dívaj. Tak, děkuju. Nech vám to vyjde. Až teda hody? Hodujem. Na úrovni všechno. U muziky bylo na obědě, tak nás bylo 26. No nádherné. Rána u muziky, v pátek jsme to zapálili, dneska v kostele, všechno to zvládáme. Ale to počasí, co? To je úplně fantastické. Vymodlené. Úplně ne horko, jak to, vymodlené. Jak tady létám okolo vás. Tak když to, se modlíte, tak to je. Nech to vyjde všechno. Ano, ano, děkuji. Nepodívá se na mě. Bratře, pozor, ať nesrazí auto. No, dávám pozor. Bratře, nemůžu. Nemůže. Tak budu na kole tady. Ano. Ty nejsi, takové počasí. To by šlo velké. Ty se bývá ochládek. Aj. Tady je tetička na kole, dívaj se. Já to balí normálně. Ona jezdí na kole tradičně. Ano, tradičně. Tradičně. Úplně jednoduché. Lidka Maradova jedně na kole. To chce koloběžku. Liduško, kolik roku tak jezdí? A takové kolo se ztratilo ve velkej. Takové to kolo se ztratilo ve velkej. Takovou svinu s tím by nikdo neje. Dá
Naršovajci. Kijovjac. No tak,